Letos proběhl už 6. ročník plesu jihočeských starostů. Svého zástupce měla na plese víc než 100 jihočeských obcí. Součástí programu byla už tradičně komunální tombola, ve které mohli starostové vyhrát pro svou obec hodnotné ceny. Komunální tombolu se nám podařilo vlastně nějakým způsobem zrovna sestavit na úrovni těch předešlých ročníků, to znamená opět první cenou byl vůz od tradičního partnera CB Auto. Štěstě na tentokrát stála při obci Kamenný Újezd na Českobudějovicku. Tak se to ve mně sevřelo a v první moment jsem vůbec nevěřila, že to je náš Kameňák, ale byla úžasná radost. Starostka Jitka Šebelková se radovala ze zbrusu nové Škody Fabie. Využití máme, dostane ho naše technická správa pro účely a jejich potřeby. Generální partner plesu, společnost CB Auto, předběžně přislíbila svou účast i na dalších ročnících plesu a starostové jihočeských obcí se tak mohou těšit na osobní automobil jako hlavní cenu tomboly i v dalších letech. Budeme rádi, když se budeme moct účastnit takovýchto akcí, protože jsme pro rozvoj jihočeských vesnic a budeme spolupracovat nadále i v dalších letech. Máme velmi dobré ohlasy jak od návštěvníků, tak od partnerů a já jsem strašně rád, že ten ples si drží takhle vysokou. Rolling.